Tohle je můj poházený organizér. Použiju nějaký papír, ať si to tam můžu čmárat, jestli to prostě píše. Zapomněla jsem říct, že to je tohle ten druhý part, jo. Jako první začneme tady tím, tady tím. Jako první máme tady tyhle dvě hnučníky, ale nechám si asi tohle. Mám tu i takovýhle ořezávatel, který by se potřebovalo vysypat, takže já ho vysypu a budu ho prostě použít, protože je prostě praktický. Tak to už mám vysypaný. A když jsem to takhle otevřela, tak to mám totální věnec, takže to musím uklidit. Jako první mám v tom tady tohle, který už je použitý, takže tohle rovnou vyhodím. Jako další mám tady tohle, což by se asi dalo použít, takže to vyhazovat nebudu. Jako další, tak mám zase opět vypotřebovaný bělítko, což to taky vyhodím. Pak tu mám další gumu, která je fakt nechutně hnusná, takže ho vyhodím. Pak tady mám tady ty dvoje tupý nůžky, ale tupější jsou tyhle, s těma se nedá ani hnout, takže tyhle vyhodím a tyhle si ještě prozatím nechám. Protože tu mám ještě tyhle, které jsou dobrý. Jako další to mám tohle, úplně k ničemu, takže vyhazuju. Další mám tady tohle, to mi dala kámoška, ale je to strašně cute, ale já bych to prostě nepoužila a válelo by se mi to tady, takže prostě taky vyhazuju. Jako další tady mám tohle ořezávalko, který už je teda jakože vysypaný, já jsem ho nesypala, ale já ho prostě vůbec nepoužívám, ale asi budu, takže to si ještě nechám. No každopádně mám tady ještě tohle, v tom bylo a toto. Tohle se fakt nelíbí, je to takový strašně moc přebarevněný, prostě je tam totálně moc barev. Tohle je takový neutrální, je to takový jakože normální, ale je to velký. Ale vyhazovat to nebudu, možná tak tohle, ale tohle ne, protože jsem to vyráběla, takže na památku. A někam si to vystavím. Jako další mám tohle, ani nevím na co to je, jak se to používá. Na co se to používá? No prostě nevím, co to je, ale nevím, komu to dám, když tak to prostě vyhodím, je to úplně k ničemu. Jako další to mám na Vyho svršek, protože prostě se mi tam válel. Takže tady už jsem si pořádek udělala a teď je tam dost prachu, takže si to jdu utřít. Už mám vašený ubrousky a jdu si to všechno utřít teda. Utřený to už je a teď tam dám všechny věci, co jsem nevyhodila. Já strašně, jak mluvím prostě strašně rychle, tak já se úplně zadrhávám, mě to strašně vadí, ale moc se omlouvám. Takže teď jdu třídit fixy a až protřídím úplně všechny fixy, tak se vám ozvu. Protože jdu třídit tyhle fixy a tyhle malý fixy. První kupičku fixek mám a teď jdu na druhou. V první kupičce teda bylo jenom vypsaných 6. No a v druhé kupičce fixu tak nepsali jenom 2, takže dobrý. Promiňte, byly 3 várky, takže jdeme na třetí. Jedny byly tady takovýhle. Druhý byly takovýhle. A ty třetí jsou takovýhle. Teď jsem protřídila propisky a propisky jsou vypsané jenom 3. A jich tam jako fakt hodně celkem. Ale teď jdu na... A ještě uvidím. No, jakože já to nemám úplně pohromadě, jakože pastelky, toto. Já to mám všechno prostě zvýrazňovače s fixama a takhle, takže proto. Teď jdu prostě na další, nevím, jak to mám popsat, když to mám všechno smíchaný. Kdyby došla guma, tak se nemám čeho bát, protože tohle je obrovská guma, takže je to dobrý. Takže já už oficiálně uklizeno mám, akorát úplně všechno musím vyhodit a vrhneme se na kosmetickou část. Protože já mám kosmetický stolek tohle a mám na jedné půlce mám prostě věci do školy a na druhé mám kosmetické věci. A uprostřed vlastně mám takhle zrcadlo, který se dá otevřít a uvnitř mám kosmetiku. Teď utírám vypřeným ubrouskem, protože jsem tady měla totálně moc prachu. Takže tohle bychom měli hotový. A
A teď se přesouváme semka, kde je totální bordel. Takže jdeme na to. Tohle video bude mít tak aspoň 15 minut, takže se omlouvám. Zatím jsme u páté minuty. Jako první začneme úplně tím největším a to je tohle. Takže jdeme na to.